ještě andělček pro mamu. Ty jsi andělčka. Asi, jsi anděl. Roničky, roničky, co to zvoní v ní? Maminčiny, písničky, Vánoce a sní. Jak se máš? Koukej, koukej, ale Honziko. Honziko. Honzi. A co už jsou dospělí, ať je znova pět. Myslím si, že ten život je důkazem toho, když se dělá něco s úzký a za vás poznat, to nikdy nemůže dopadnout špatně. Děkujeme. Pojďme se líbat. Tak zatím ten strom jsem nechala ozdobit vánočním domem z Karlových Varů, krásným řetězem a hvězdou, ale zbytek bude příští rok. Tak snad se vám to bude líbit i takhle. Jestli se nerozsvítí, jak se zblázním. Stříbrňáka. Já jsem vzala víc pávku z boty. Tak se udělejte jako my. Ukážu, co se mi líbí. Udělejte se jako my. Udělejte se jako my, holku. Udělejte se jako my. Zastavíte. To se strašně nehodí tady. Máme. To jsem já, Lucka. Já to nikdy nevydržím, chápeš to? Nevydržím to. Ahoj, to jsem já, Lucka Bílá. Víš, taková ta vysoká blondýna. Největší vychytávku jsem udělala, když jsem po Slavíku prostě volala do Bratislavy svý stylistce. Řekla jsem, prosím vás, to je Sandra Žigová. Ano. Vy jste oblíkala tu Lucku Bílou? Ano. Hrozný!